zahájení dnešní prezentace. Na úvod mě dovolte, abych vám všem poděkoval. Nejlépe na kres. Bedeny v přírodě většinou považujeme jako běžné modely, ale rostliny, které denně potkáváme, nemusí vždy být nemůžu přítomný problém. Je nejvyšší čas, aby se lidé uvědomili, že příroda jim neustále nabízí pomocnou ruku, například ve formě byliny. Takže my jsme si vybrali motiv civilizace a přírody. Na našem obrázku můžete vidět, jak rozrůstající se civilizace ničí domov papouškovi, který sedí na stromu. Výborně, krásný nápad. Tady to lidi musí slyšet, víš? Podzemí. Marcelek nám to může vysvětlit. My jsme připravili kontrast vlastně života na zemi a života pod zemí. A ještě vlastně chci říct, že jsme se od té chodby trochu odpoutali. Léčení pomocí léčení vůbec nazývá fytoterapie a existuje na 10 000 druhů. Druhů čeho? Léčivých rostlin. To je velmi důležitá informace. Tak Semira vidina zahrada je jeden ze 7 divů světa, také jinak nazývaná vysutá zahrada babylonská. Japonské zahrady získávají svůj původ sloučením různých druhů. Písek, kámen, voda a ozdoby jsou zahradní rostliny, které jsou dlouhé na sebe straně s kovovým maskem. Vyčíte? To je původ rostlin, konkrétně tedy zeleninu, kterou docela běžně jíme a nevíme, většina z nás neví, odkud vlastně pochází. Takže já bych chtěl poprosit o domácí produkty taky začít. Kukuřice. Kukuřice objevil Kolumbus v Novém světě v roce 1492. To je evropské klášterní zahrady. Evropské klášterní zahrady se vyskytovaly v Evropě. Tam bude. To je historie 11. No? A ještě území, čili my jsme si tady vypsali 6 názvů a celou organizací, které jsou hodně známé, pro někoho víc, pro někoho méně. A já bych poprosil Nikolase, aby přečetl jejich názvy. Tak, Ramsar, Eva, CBD. Rostliny okolí lidského obydlí. U našich obydlí se vyskytuje mnoho druhů stromů a keřů. Bude to, co to tomu šlapeme? To, co nás chybí? Rok na zahradě. Někdo přinese tuhé mrazy a záběje sněhu. Někdy se jen tak promění, protože střídá déšť a mokrý sníh. Tady jsou plody ovocných dřevin, nějaký ovoce a zelenina. A ovocných dřevin je tu například vyšeň obecná. A plody se můžou sklízet od dubna do květu. Ke každému tomu měsíci máme krátké povídání. Krátké. Většina se baví léto, počasí je teplé, ale ráno už chladnější. Je delší noc a kratší den. Říje. Fouká vítr a je horší počasí. Lidé už začínají uklidňovat svoje zahrady. Uklízovat.